Takže Slay the Spire. Slay the Spire je stále v předběžném přístupu. A vše má svůj čas. Jo, přesně tak. Takže, já tady mám nějaký run, který jsem hrál předtím. To jsou tak ty 3 měsíce dozadu. Nevím, můžem si ho probnout asi dál. Můžem jít v tomhle dál. Ale, já jsem skončil u truhly. Tak paráda. Akorát úplně nevím, co všechno, k čemu, ale dobrý, otevřeme truhlu. Jo, relik. Za každých 5 karet ve svém deku vyleč se o 3, kdykoliv, jo, vstoupím na ten rest site. Jo. Kolik já mám karet v deku? 25, takže bychom to měli za 15. Tohle je co? Gain, to je energy, že jo? Bude energy. Ale už nemůžu vylepšovat karty na tom. Jo, počkej, ale to je na začátku mého kola. To je jako na začátku každého kola. Dobrý, co je tohle? Negativní karta. Získej energii na začátku svého kola. A kdykoliv otevřeš truhlu, která nepatří bossovi, tak získáš kletbu. Kletby jsou negativní karty, které zůstávají v tom balíčku. Hele, tohle vypadá zajímavě. Aha, to byl poslední, jo. Já už si vzpomínám, já jsem dohrál akt 1 a pak jsem už hrál něco jiného zase. Okej, tak jdeme na akt 2. A akt 2, kudy ma půjdeme? To je tohle takový jako FTLovský, že jo, ten výběr té cesty, je se to všechno. Sejdeme se u ohniště. Tady jsou bossové, taková ta hardcore cesta trošku. Já to vidím asi na nějakou tělen z těch dvou, když půjdeme takhle, tady nevíme, co nás čeká. Já jsem takový posera, takže tam úplně ty bose nebudu, tady s nima nebudu válčit. Tady asi si půjdeme na tohle bose možná. Nevím, hele, vezmeme tohle, z toho uvidíme. Letecký padouši. Ježišmarja, jak se to hraje. Tohle to je, že jasně buffuje a tohle, že útočí 5x za 1 damage. Okej. Okay. Bych to teda bral opačně asi. Já mám ty orby, co já mám za ty lightningy? Jo, mimochodem jako neřešte ty balíčky pro boha, ty budou, a ty jsou a budou určitě všechny strašně špatný, takže já už nevím, na jakém základě jsem to stavěl. At the start of your turn, trigger the of your next orb, ježišmarja. To je nejhorší hrát, asi rozehrát tej run po nějaký dlouhý době. Lepší se vrátit. Chceme dashovat, když dostaneme jenom 5 damage. Já už ani nepamatuju, jestli mi ty karty by vlastně nezůstávají, že jo? Oni jdou do háje. Vezmem tohle. My ho stejně asi nezabijeme, to jsem měl možná útočit na jednou z těch dvou, protože ho nezabijeme. Je zbytečný na něj teďka útočit asi. A možná ho zabijeme, kolik to je? 19, ne, 8, 23, ale my ho zabijeme. Tak jo, proč ne? OK, nezabijeme. obdrží o 50% méně damage.
OK. A tohle už ani nevím, co dělá, tak to... Zahrajeme. Dobrý, dal. Jo, ono to... Jasně, na začátku každého kola... Je, to je super. Tak, 13. 10. Tady mám docela shit karty teda. Takže to je na začátku kola, tu energii získávám na začátku kola. At the start of your turn. Jo, jasně, já myslím... Proč já myslel, že se mi to přičítá, že budu mít 4, 5, 6, 7, jsem říkal, to je nějaký OP. Ne. Tady jsem měl cost one less for each card. Jo, jasně, já jsem to měl na discard hodně. Tohle neznám ani, co to je. Blokovat můžeme hodně. Teďka by to bylo docela fajn asi, že? To asi beru. To asi beru. Akorát tohle furt dostaneme za 5. Ale my si dáme ještě tohle. A... Tohle skoro kuchneme už. Tu dexterity získáme na jedno kolo, nebo na teď, nebo na... Uvidíme. Dexterity... Jo, to je increase... jasně, on... Už si vzpomínám, dexterity zvedá blok, který získáváme z karet. OK. Auč. Akorát to vyjde. Takový kulomet. Výborně. Die. Já mám hodně exhaust karet právě tady. Vybavuji. Byl fajn. Může být zahráno pouze, pokud nejsou žádné karty v draw pile zde. A dealuje to 50 damage všem nepřátelům. Jo. Já jsem to vzal jen tak ze srandy, protože tohle je tak situační karta, že to je dost, jako sice to je to, jmenuje se to tady taky legendární, no sice prostě to je legendárka, že jo? A já si za tuto postavu teprve učím, no, tak to jsme dva. Ale je to strašně situační karta, ne? Že prostě tohle je třeba takový jednoduchý, asi to taky není úplně ideální, prostě AOE damage, 13 damage všem, ok, jednoduchý, jasný, sice o ní přijdete hnedka teda, ale... použil jsem ji hodněkrát. Tohle nepoužijete zas tak často. To musíte fakt obdržet v ten moment, kdy tady máte nula. Jednou si vzpomínám, že se mi to podařilo. A zachránilo mě to teda ještě ke všemu. Takže fajn. Získej 13 blok, permanently increase discard block by 2 exhaust. OK. Proč ne? Máme energie na rozdávání mimochodem. Prve jsem teda měl zahrát tohle, protože to nám dává draw. Takže dostaneme, získej energii za každých 6 karet v draw pile, takže získáme jenom jednu energii, což jedna za jedna je asi úplně tak nějak marný. A jo, získává půl damage, jsem se na to chtěl podívat. Blur, tohle budeme potřebovat teda mimochodem. Tohle asi použijeme, protože není pod... No, je důvod to nepoužít, protože nedostanou plnou damage. To je jeden z důvodů, ale asi teďka je to úplně možná jedno a to můžu asi zahrát jenom tak ze srandy. Je tak ze srandy si to zahrajeme. Aha!
Hans, to co to bylo? To jsem upgradeoval dokonce. Kdykoliv zahraju power kartu, vytáhni si dvě karty. Jo, já jsem tam měl taky docela slušný draw v tomhle deku. Ale já nemám žádnou power kartu. To byl nedostatek tohohle deku, že jsem měl docela... Jsem měl asi dvě nebo tři karty, které těžejí z power karet. Ale já měl strašně málo power karet. Situační to ještě slabý slovo. Pokud máš dobrat pět karet v balíčku, máš už třeba jeden čtyři, tak se toho zamíchají ostatní. Já vím. Však říkám, za ten akt 1 jsem to použil jednou a to byla ještě náhoda, že to tak vyšlo, jako těžká náhoda. Ale 50 damage, no tak ježišmarja, odmítni to. Channel One Plasma, ježiš, plasma je tohle, ne? Nebo co to je? Ne, to jsou orby, co je plasma? Už si nepamatuju, co to je. Podívej se na vrchní čtyři karty v balíčku, což jsou veškerý, který tam už zbývají. A můžeme zahodit kterýkoliv z nich. Tenhle už mi dá za 10, což máme blok akorát na to, tak to je fajn. My dáme jednu zahoď, to zahodíme tohle, to teďka úplně nevím, co dělá, takže to zahodíme. A zabijeme tohle, no nezabijeme, ale srazíme ho k zemi. Tak, tohle to dáme do háje. Máme nějakou power kartu? Nemáme žádnou power kartu, to je škoda. Takže... Úplně teďka... Jasně, udělej 9 damage a vlož další kartu, kterou tohle kolo zahraješ, na vršek toho balíčku. Asi bych tam dal tohle. Tak. A v podstatě se můžeme podívat na tohle. A zjistit, co zahodíme ještě. Kdykoliv vytáhneš tuhle kartu, přidej jí copy do ruky a udělej 6 damage. A exhaust. Takže vlastně uděláme 12 damage. A získej 4 blok, další kolo získej 4 blok. To je taky zasraný. Strašně se mi líbí, že ty karty jsou takový jako... jiný oproti třeba Hearthstoneu. Hele, já tady asi nebudu nic z toho vyhazovat, takže to necháme. Tu asi hrát nebudeme úplně. Paráda. Ahoj, co to vidíme, bystré oko? Slay the Spire. Dostal jsem nutkání po... Kdy jsem dělal video? To bude tak rok už minimálně, no. Chci to znovu zahrát? Ty to furt taky hraješ, takže říkám si sakra, ono na tom asi něco bude. A už jsem, to je jedna z těch her, Slay the Spire, This War of Mine, The Long Dark, Subnautica a ještě něco jsem tam měl, z těch her, co jsem hrál a chci se na ně zase podívat. Ok, je asi picnem, kamaráde. Ještě máme, to je tohle stop. Udělej 7 damage a táhni kartu za každý unikátní orb, který máme. Takže jeden orb, jedna karta. OK. Schválně si to zaokrouhle dolů nebo nahoru. Dolů. No, šajt. Ale ne, vlastně on mu zbyde jeden, tak on už je dole. Tak to je krásný. A... Konec. To bylo easy. Oni jsou... Počkej. Jsem dal skip, co? Sakra. Sakra. Venturing through a series of... Procházíme sérií hrobek a stojí před námi, nebo je před námi velký sarkofág posypaný drahokamy ve středu kulaté místnosti. Nejsme úplně schopni přečíst ten nápis, který je na rakvi. Ovšem, všimneme si černé mlhy, která se přibližuje ze stran. Unplayable innate. To je prostě karta, prostě mrtvá karta. Ale získáme relik. Proč ne? Co jsme získali? Whenever you climb the floor, gained... Kdykoliv vyšplháme podlaží.
nevím, co jsou floor tady. Jo, jo, takhle. A jo, co jsou takové podlaží. A, ok, dobře. Získáme 12 zlaťáků a... Nefunguje to, jakmile utratím nějaký zlaťáky v obchodě. Tak nic. Otevřeme rakev a jak se tak stane, nebo jak tak učiníme, černá mlha se vyvalí ven a zaplní celou místnost. Uvnitř nenalezneme tělo, ale pouze relik. Pouze relikví. Vezmeme si ji a jdeme dál. A strašně u toho kašleme. Tak. A no, já radši půjdu na potvory. Tady nevíme, co nás čeká. Tady víme, co nás čeká. Potvory. Jo, jeden. Opeřenec. 96. OK. Chcete innate? Start each combat with this card in your hand. Máme nějakej... Samozřejmě, že to dostaneme hnedka na začátek. To teďka asi úplně nepotřebujeme. Jo, jako kterýkoliv z nich můžu diskardovat, to je super. A tohle si necháme... A tohle si necháme, to budeme draw... To je krásný. Dobře, tohle. No, to je na discard. To je taky hrozně situační karta. Sakra, špatně. Opačně jsem to měl zahrát. Nevadí. Stane se. Stávají se horší věci. Bude bolet. Žádný blok. Komentuješ to jak pohádku před spaním, tak se hezky usaďte, děti. Už máte ráno spát, parchanti. Ne. Powerful negative effect. Tento nepřítel zamýšlí použít mocný negativní efekt na tvou postavu. Okay. Tady dostanu 15 blok, 13, když nemám dexterity. Ale permanentně to zvýší jakoby tuhle hru ten blok o 2. Tady to zase se snižuje postupně. Ale ten blok, já mám kartu, kde mi to vydrží ten blok, a tady to nevydrží evidentně. Exhaust. Tak to dávat nebudeme, dáme tohle zatím asi. Exhaustovat. Trp. To jsme to dostali. Hex. Whenever you play a non-attack card, shuffle one dazed into your draw pile. Blok. Tohle je dobrý blok. Tohle je lepší blok. Akorát je to non-attack. Máme nějaký ataky? Máme ataku. Můžeme atakovat. Tohle teda určitě. Dostaneme dazed, jasně. Jsem měl možná zahrát tohle asi, co? To jsem měl... To by bylo... Artefakt... Artefakt neguje debuff! Jo, ale který použijete prv? Sakra. A hlavně jsem měl prvé dát ještě draw. Měl jsem dát tohle, nebo draw, tohle, pak tohle a tamto. Okay. Tam je dobrý kombo, když máte to Eviscerate, který těží z Exhaust card, nebo z Discard, teď nevím. Jedno těží z Discard, jedno z Exhausted.
Máme ještě hex. Jak dlouho to máme? Budeme mít furt? 18! Grand finále, zase jsme to získali. Sakra, zase máme 5 karet. Máme nějaký blok? Nebo ho zabijeme už? Asi ho nezabijeme. Whenever we play a power card, draw two cards. Máme power card? Máme power card. Ulala. Uděláme to takhle. Tohle dáme do háje. Uděláme to takhle. Jo, a samozřejmě, že jsme nedostali žádný atak. Dobré bolet. Stejde. Škoda, tak nic. Máme atak? Nemáme žádný atak. Škoda. Au. Bolelo. Ty parchante. Ha. To už máme. Asi. Nebo nemáme. Když je to upgradeovaný, tak je to proto, že už máme upgradeovanou tu kartu, nebo my upgradeujeme jako kartu jako jenom tu jednu kartu, kterou máme, nebo upgradeujeme jako tu kartu a je, jo, jakože víte, co myslím. Respektive, že všechny outmaneuver karty budou upgradeovaný, nebo jenom ta jedna určitá, kterou jsem upgradeoval. Jenom ta jedna určitá, že? Whenever you are attacked, deal 3 damage back. Channel 1 frost for each enemy in combat exhaust Sephiroth. Frost or gains block. Ještě nevím, jak získávám ty, nebo jsem si nespomněl, jak získávám ty orby. Tohle mě zajímá. Sice to není úplně asi to nejlepší, co tam je, ale zajímá mě to. Máme docela dost peněz, teda aspoň myslím, že máme docela dost peněz. Přestane fungovat tahle srágora. Čemu se směješ? Tak, co tady je za karty? Upgradeuj všechny své karty na zbytek. Ale prosím pěkně. To ale ty. To vám si žere dva energy a nic neuděláte v podstatě. Ale je to zajímavé. Takový těžký boost jako. Získí 30 blok. A už nemůžeš získat blok z karet na dvě kola. To nechci. Získej 4 blok, to je nuda, získej 6 blok a jeden shift, to je nuda, tohle jsme odmítli teďka, tohle je sleva, to bude nějaký výprodej tady. Určitě vyjde lepší verze, mají výprodej. Channel 1 Frost. Dělej 6 damage všem nepřátelům a... Máš rád psy nebo kočky? Vezmeme tohle, to bude sranda. A máme nějaký... Můžeme něco? Co to je? Začni kombat! A co to je? To je jako relik? Nebo co to je? To je relik? OK, dobrý. Proč ne? Beru. Čau, jdeme. Po upgrade stojí jednu. To je krásný. Tak, co máme? Podíváme. Tyhle jsou skvělý, tyhle mám rád. Teda pokud mě nevraždějí, což teda asi brzo začnou, protože máme strašně málo života. No a zrovna teďka blok nepotřebujeme, to je hrozný.
Tak, tímhle asi začneme, nebo respektive máme něco, z čeho budeme těžit příště. Jasně, proč ne? První kolo dostanu všechny karty na blok a příští kolo, kdy mě budou vražit, nebudu mít nic, že? A podívám se na první karty, power karta, hele, to jdi do háje teďka, to jako nechci. Tím jdi taky do háje, to taky nepotřebuju. A to je, ale proč ne? To je dobrý. Tak, kdo má nejmíň života, koho zabijeme jako prvního, tebe zabijeme jako prvního. A hele, děláme to, protože čtyři blok na příští kolo, proč ne? A uděláme tohle, získáme energii příští kolo. To se hodí. Čeče, to se hodí. Já už nemůžu upgradeovat karty. Jo. Vidíš to, na to jsem úplně zapomněl, sakra. A kaká! Jo, proto je mám rád, oni kaká! ty orby, jak to funguje? Nebo spíš, jak je získám? Orbs can be channeled into these slots. Jo, takže já musím používat ten frost, že jo, asi, a díky tomu získám... A kolik to budu muset použít? Se to nějak rozpadá tady. Máme docela slušný AOE, ale potřebuju použít... Kolik máme? 5 many. Já můžu použít úplně všechno, co mám. Úplně všechno. Nemám nějaký card draw? Nemám. Počkej. Co to je tohle s tom mimochodem? Jo, on získává sílu. Au. Takže musíme zabít co nejrychleji. 13 damage. A 8 damage. To je jako 21 asi. 21, 26, tím ho nezabijeme. Takže ho zabijeme tímhle s tím. A tím ho zabijeme úplně bez problému. OK. Takže netyby. Artefakt. Zrovna, že nebuffujou. Nedebuffujou. Tradadadada. A... Bum. Bum. A čau. Čau. Au. Aha, to mám rád. Tak a... Draw máme. Udělej 9 damage, put the next card, you play. Jasně. Hele, to bychom mohli dát tohle. Bude to fungovat, když je to exhaust. Asi bude. Máme to. Na konci svého kola. To je super, že to na konci svého kola. Evoke. Co je evoke? Jak toho docílim? Nevím. Jo, možná jako, že to povýším ještě jako upgrade na nějakou další úroveň, ne? Zřejmě. A ten lightning mám, protože mám tohle. Okej. Přidej náhodnou power kartu do ruky a stojí 0. Já nemám ten ale bonus na ty power karty, takže... Hele, uděláme prve tohle. Tolik dobrých karet a tak málo energie. A... 6, 12... 21. No, zabijem aspoň tohle jednoho. Bum. Nefunguje to, když je to. Že jo, že se to nepřesunulo do toho. OK. Dáme tohle. A my draw za každý ten a my jich máme unikátní, takže dvě karty. Nevadí. A tohle je at random power card, to je asi teďka jedno, protože... A počkej, stojí 0. OK. co to je? Lightning zasáhne všechny. No jo, ale oni už tady nejsou.
Tak to je jedno. Prázdno. Proč se to prohodilo? Bych si měl víc čistý karty asi. Au. To máme nějaký atak? Máme nějaký atak? Channel plasma. My už nemáme, ale plazmu. 12, auč. Je mrtev. Ne, to je naopak, sakra. To nevadí. Dáme tohle z toho, tím přežijeme to, toho jeho. Ty kráso. To je na začátku, já myslím na konci, že to. A vlastně on zemře, teď je to na konci, že jo. Tak to zemře. Tohle je super karta na ty orby. Protože je triggerujete, vlastně spouštíte jak na začátku, tak na konci, to je paráda. Plazbu nemáme, můžeme dát tohle. Můžeme dát tohle. A můžeme skončit kolo a vyhrát. Explozivní elixír. Všichni nepřátelé ztrácí 8 síly tohle kolo. A když nemají žádnou sílu, tak mají minus asi sílu, takže když bude dělat 8 damage a nebude mít, bude mít minus 8 síly, tak bude dělat 0 damage. Udělej 8 damage a příští kolo získej energii. Jako asi proč ne? Ale to jsou všichni nepřátelé. No to... Hele, jdem si odpočnout. 30%. A máme polštářek. Tady máme polštářek. Dalších 15 HPček. Ještě jsem měl něco s restem. Máme plno hezky. Jsme se hezky vyspínkali. To jsme se ale hezky vyspínkali. Dostali jsme se ke ozdobené budově, která se zdá být opuštěná. Nějaká plaketa, která byla vytržena ze zdi, leží na podlaze a píše se na ní knihovna. A tam najdeme spoustu řad, nespočet řad, svitků, různých manuálů, návodů a knih. Jednu vybereme, uvelebíme se v židli a máme chvilku, tichou chvilku pro sebe. Tak, a my si můžeme vyléčit, co jsme udělali, takže to asi nepřipadá teďka pomoc v úvahu, a nebo si vybereme jednu z 20 karet, které přidáme do deku. Tak se uvidíme za půl hodiny, než si něco vyberu. Ne, to je asi víceméně jedno. Už ani nevím, co všechno za ty karty v tom deku mám a jaká je tam synergie, takže... Si myslím, že na tom úplně tolik nezáleží. No, když to budeme brát podle kvality karet, tak tady máme Catalyst, ne, tady máme Doom and Gloom, to ještě snad ani nemám. Channel One Dark, co je Dark. Increase damage every turn when evoked. Deals damage to the enemy with the least HP. Ok, to není špatné. A za dvě many, ale dělá to 10 damage a plus to dává ten Dark. Já vím, ale to bychom tady byli ještě dlouho a vzhledem k tomu, že už ani pořádně si nepamatuju, jak co tam v té hře funguje, tak by to bylo asi marný. A asi úplně jako zbytečný, takže já jako co vím, tak mám
převahu, a ono to je asi jedno, těch zelených karet, tady myslím, že se na to nějak nehraje, asi evidentně. Pak je tady Catalyst, Double the Enemies, Poison, na Poison nehraju, takže to je mi k ničemu, Riddle with Holes, udělej 3 damage 5x. Ha. Vždycky by přišel ze začátku tak jako, proč, jako, proč tam rovnou udělá 15 damage, no protože občas jsou debuffy, že jo, nebo buffy spíš, který těžejí z toho, když děláte jednou damage. A zase karty, které to dělají víckrát, těžejí zase z tohohle. A tohle není špatný, co je tohle z toho. Udělej 5 damage a pokud má nepřítel ten debuff weak, slabý, získej energii a táhni jednu kartu. Já mám takový pocit, že nemám nic na weak, takže to je taky k ničemu. A hele, mně se asi nejvíc tady z toho líbí to Doom and Gloom. Taky není špatný, ale... Z těch modrých karet, no. Rare, asi bychom řekli. Nebudeme to zbytečně prodlužovat, necháme to takhle. Možná to úplně není nejlepší volba, ale proč ne? No, asi je jasný, že jdem na bose, protože tady toho moc neuděláme. S Dark Orbem 178 poškození, chudák boss, no to teda... Máš 29 karet. A 30 dokonce už. Znamená to něco, že mám tolik karet? Je to hodně nebo málo? Je to jako džin, nebo jako nějaký démon z knížky. Je to kniha bodání. To je vtipné. Kniha bodání. OK. Já mám taky bodání. Bodnu ze zadu ruku s kudlou. To je ironie. A... To můžeme použít discard, to je výborný. Chtěl by to ale nějaký. Hele, plazma. Můžeme plazmovat. Já můžu použít vlastně všechno. Ale uděláme to... Počkej. Uděláme to... Takhle. Ohohoho. No, aspoň něco teda. Tohle dej do háje. To je krásné. Chceme to využít? No stejně to využijeme. Počkej, co tady máme? A to je asi zbytečný, takže... Jo. Co dělá tenhle ten? Pasivní na... Au. Na začátku kola získej energii. My máme hodně energie. Barva karet charakterizuje je pro jakou postavu jsou, ne? Zelený jsou pro toho jedovýho, modrý pro tohohle elementálního, hádám. Je to možný. Úplně si nejsem, já už si to nepamatuju. To je asi jasnačka tohle. Sakra, o jednu kartu. Ale jo. Jo, počkej, to je energie. Já si myslím, že to je draw. Proč si myslím, že to je draw? Ouč. Jsem měl právě dát upgrade, co? To by bylo lepší asi. To by bylo asi hodně lepší. 6 karet se můžeme podívat až do konce. Ale... Přepodíváme. Mně se tady líbí docela všechno. To je hezký. Proč ne? Vezmeme si blok. Dík. Tohle na tebe prdneme. Dík. A asi čau. Jau. Always. Ja. Aha. Takže... Power card. Táhni dvě karty. Máme nějaký power karty? Máme jednu power kartu. OK. Těžíme teda z... Z bloku.
za 21, auč. Díky. Máme ještě nějaký bloky? Máme 25 bloků, můžeme udělat. Kolik máme? Ajč. Ajč, ajč, auč, auč, auč. Já bych chtěl teďka tohle udělat, ale asi to úplně neuděláme. Tohle je jasný, to dash, dash, dash a asi dáme tohle. Možná trošku overkill s tím blokem, možná by stačilo tohle asi, ale... Proč ne? Nice. Dagger spray. Eviscerate. Co to je? Discard. Jo, ne Exos. Discard. To je taky situační jako blázen. Ale už jsem to použil párkrát. Deal 12 damage per the next card you play. Tohle se jenom dáme. Takže uděláme tohle. To je přesně ten případ, ono to dělá, jasně, těch šest, ne celkově, ale jej, to je super. A tohle z toho, jasně, random kartu. Proč ne? My tam máme nějaký mrtvý karty, takže to asi nebude úplně marný. Vidíš to? Vidíš to? Jedna karta zbývá! Jedna karta zbývá! druhá karta! Je to tam! Je to tam! Po druhý! Není to tak neužitečný. Překvapivě. Co jsme to získali? Začni... jasně. Každý combat. Combat? Každý souboj. A turn je každý... jasně. Okay. Tak. Vybereme si kartu. Co je X-ko? X-ko je, že to... Consume your right most... Jo, ten nejvíc napravo orb and uses its an evoke effect. Evoke your next orb x times. To je moc složitý. This turn your next power card is placed twice. A nebo burst. This turn your next skill is placed twice. Plus dva max... já si můžu jako vybrat, jo. Já nevím, jestli mám víc... Dá se to seřadit? Vyfiltrovat? Jsou tady filtry? Jestli tady mám jako víc těch skill karet anebo power karet, ale vypadá to, že skill karet je víc. Určitě skill karet. Určitě skill karet. X je super. Já vím, že X nebralo to jako vždycky ten zbytek many, který máte. To znamená třeba jako stojí X a táhnete X karet, že jo? Takže zbývá mi 3 many, táhnu 3 karty. Zbývá mi 1 mana, táhnu 1 kartu. A tady je X, teda stojí X, takže evokne můj další orb X times.
Ale X times, jako to sebere tu manu, jo, teda? Jo, X je počet many i v rámci orbů. Aha, aha, aha. Ne, zkusíme to, proč ne? Zkusíme to. Co to je? Každý desátý útok. Beru to! Co dělá tohle? Jo, to je ten fokus. Fokus zvyšuje efektivnost channel orb. To je super. Mně se strašně líbí, že tady je fakt všechno jako popsaný, že cokoliv, kamkoliv najdete, tak tam je jako channel a lightning. A pod tím je najednou vysvětlený, co je channel, co je lightning. A ne, co je orb a tak dále. To je strašně, strašně super. Oj, další boss. No, to bude sranda. Ej, to je nějaký boss a minibossové. Ježiš, to neznám, to vidím poprvé. A dělá to hnedka spoustu damage, to není hezký. A 15, to tě zabijeme hnedka, kamaráde. Oh. Počkej, takže... Když bych to použil teďka, tak to... Nepotřebuji na to dva orby? Já to úplně nechápu. Evokni svůj další orb X time, teda teďka čtyřikrát. Ale evoke je, že mi to skonzumuje úplně pravý orb. A použije to jeho evoke efekt. What? Bude to 4x8? OK, ale to asi teďka úplně používat nebudeme, protože potřebuji zabít tohle prcka. Minion. Opouštějí boj bez svého vůdce, takže jakmile zabijem vůdce, tak se budeme muset soustředit asi na něj, co? Ale... to je dobrý. Hele, uděláme to, zahrajeme všechno. Schválně jsem zvědavý, co se stane, když zabiju tohle joudu. Zabijeme tohle joudu, mimochodem. Zabijeme... Ouch. Chceme to udělat hned, nebo ne? Ne, uděláme to takhle. To je ale blbý v rámci teďka tohohle, protože, takže to skonzumuje ten orb a to přidá efekt tomuhle, okej. Ale je to blbý, protože tenhle sen dává damage těm, kteří mají nejmín HPček a to budou ty minioni, jestli je vyvolává, což je asi vyvolává, protože Gremlin Leader. Jo, tady vyvolá určitě teďka. A... 13 damage. To je hezké. A možná dá debuff, těžko říct. To se nám bude hodit artefakt. Co máme dál? Tohle, to je teďka k ničemu. Jasný. Tohle. Je to dobrý, že vlastně vy prve táhnete a pak můžete diskardovat, takže můžete diskardnout teoreticky to, co jste táhli. Tohle asi teďka nepotřebujeme, takže to dáme do háje. A jak dlouho mi zůstá to dexterity? Asi na furt, co? Okay. Sakra, jsem měl táhnout prve tohle. Ale to taky nepotřebuju. Ale já to 10 damage. Dáme to takhle. Vyvolá miniony, ne? No jasně. Mají víc života. Ne úplně. já už myslel, že budou všichni stejní a oni jsou jiní. Krásný. A teď se bude hodit tohle. Tohle je horší. Tahle karta se hodí míň než tam ta legendárka, kterou mám.
Ty získej energii za každý 6, takže získáme 2 energie, jednu navíc získáme, tak to je fajn asi. Okej. Jedno navíc. Random power. Play a power card. Já mám malou power card, já potřebuji víc power card. Shit. Všechny power card karty, které mám, nebo dvě nebo tři power karty, které mám, tak dávají bonus, když hraju power karty, ale já už nemám tolik ostatních power card. Dáme tohle a dáme tohle. Tak a čau, a tohle mi teďka asi k ničemu, takže nazdar bazar. Bum bum bum, jau. Kdy to dává? Na konci kola, okej. Co dává tohle? To dává energii, to je super. Grand finále, ale to nedáme. Nedáme. Co on může dělat, tenhle Yoda? No, moc toho nemáme, takže to uděláme takhle. What? Co, něco měl? OK. Jsem si nevšiml. A pro jistotu asi to dáme teda na něho, toho nezabijeme. Podíváme se na... samej blok. Asi nepotřebujeme, to si radši vezmu něco jiného. Dál. Čau. To by mělo zabít. Ne? Další. Hej, wow! Jak tři? Já to potřebuji evouknout, co? Jak to evouknu? Že tomu dám víc, nebo... Co ten evouk? Zabítá tu děti utečou. Já vím. No. To je asi jasnačka teďka. Tohle už je upgradeovaný, to už se neupgradeuje. Kolik mi to dělá? 28! Au! Evok máš na X kartě, no tu už jsem použil, ale... Jasně, takže kdybych použil tu X kartu, tak ono to udělá 34 damage teďka najednou. Krát teda to X, jo. Takže krát třeba teďka 3. Jo, ten evoke je jako nucený nějaký proces, jakože nějakou kartou spustím ten evoke efekt. Okej, už to chápu. Já jsem nevěděl právě, co ten evoke. Já myslím, jako, že to, jakoby, že nabíjím ty orby, jo, že má třeba jako jeden charge, dva charge, tři charge a při třetím charge jakoby upgrade nějakým způsobem ten orb a on najednou bude dělat ten druhý efekt, ne ten první, ale okej, je to jinak. Nějakou kartou, která má evoke efekt, spustím evoke efekt toho orbu. Jo, tady by to bylo, že mi dá 6 blok, tady by to bylo, že získám 2 energie. A tady, že to udělá 34 damage. No jo, že ono to udělá 34 damage tomu, který má nejméně HPček, což je tenhle ten Yoda, takže to by bylo úplně k ničemu. Výborně. Ale tohle můžeme zabít mimochodem, když tady zatím tak kecám. A zbytek půjdeme na tátu. Dáme si blok a zbytek půjdeme na tátu. Jasný. Ty. Caputo. Finito. Oh! Ale prosím pěkně. No ale děkuji, to nemuselo být. Tohle asi určitě, to je za nula. To je taky super. Co my ještě můžeme? Play a power card, draw two cards. No to je mi k ničemu, když na to nemám manu, takže pozdě, děkuju. Máme 20 bloků, ale přijde na nás kolik? 13, 27, 40.
To není dobré. Ale je to v pohodě, protože máme hodně bloků. Boom a tohle a čau. Že já v podstatě tenhle dárk je mi k ničemu. Pokud nemám tu kartu s tím Evokem. V podstatě zabírá místo. Jsem si sežral orb, který byl k něčemu. A grand finále, bohužel. Co děláš? Defensive. Blok. Ježišmarja, kolik dá, si dá nějaký. Co bude hodit? Co bude asi taky hodit? Aspoň získáme příští kolo energii. Fajn. Proč ne? Tahle karta je taková na prd. Jako je na prd a není na prd. Asi mi to... Oh, ok. Asi mi to nevadí. Jo. Jo. Všechno. Ne. Tak nic. A nebo když přidáš další orb... Jo, ono ho to vysune. Tak to je dobrý. Tak to díky za info. To jsem netušil. Okay. Nemám nějaký. Já mám debuff. 36. Můžeme ho zabít. Deal 7 damage dragon. Kolik máme damage tady? Kolik máme v ruce damage? Můžeme zahrát všechno? Můžeme, v pohodě. Máme 9. Máme 15. Máme 24. Máme 33. Máme 40. To je málo. Takže dáme... Bum. No aspoň zabijeme tyhle joudy, jako, mimochodem. Možná to přeblokujeme asi. Asi to přeblokujeme. Použijeme tohle a tohle. Jo, to bychom mohli přežít. Jo. What? Co? Nazdar Josefe, vítej. Co se stalo? Co jsi mě nějak nepobral? Jak to, že jsem ho zabil? Choose a skill. Teď jsi to zrovna neviděl? Já jsem to viděl, ale nějak jsem to nepobral. A jo, skill. Hele, to je docela dobrý začátek, ne? S tím. Apotheosis. To není úplně marný začátek, hnedka si na začátku upgradenout všechny karty. Jo, proč ne? Dva energy. Kaneman artefakt asi úplně nepotřebujeme. Další legendárka. Jo, to byl vlastně boss. Získej 4 fokus na začátku svého kola. Ztrať 1 fokus. Ok, focus increases the effective of channeled orbs. Kdykoliv zautočíš. Kdykoliv útok dá neblokovanou damage, aplikuji jeden jed. No já moc jedy nemám, tady žádnou synergii na tohle, takže...
Na začátku svého kola táhni jednu kartu navíc. Jako každého kola, nebo jenom jednoho kola? Je to jako 4 fokus a každý kolo ztrácím jeden fokus a fokus přidává efektivnost k orbům. Těch orbů máme fakt docela dost, ale ne hnedka. Jeden máme od začátku, to by pomohlo a... Tohle nevím, jestli to je na začátku jednoho toho příštího kola, to by byla divná legendárka teda. A to je docela fajn. Co myslíte? Biased cognition, anebo machine learning? Jsem docela jako na vážkách. Jestli to teda dává jednu kartu navíc každý kolo, tak to není úplně marný. Protože my nemáme problém vůbec s manou. Manu máme jako v klidu. A bez problémů ji můžeme utrácet. V každém kole dostaneš kartu. OK. Hele, jdeme na tohle. Skip potion. Tak, další potvůrka. To je fokus. A jo. To bych dával slušný pecky. 4. Takže bych dával 8. Pak 7, 6, 5. A zase na 4. Jako nebyla špatná ta karta ani tamta. Co dáváš? Strategic. This enemy intends to inflict powerful negative effect. Nevadí. Aha. Okej. Ale, to je po, to nemuselo být. Co je tohle? Prostě, když obdrží útok, tak damage gains 5 block gain increases as malleable is triggered. Počkej, cože, ještě jednou. Už mi to nějak jako nemyslí lehce. Obdrží útok, nebo damage, získá 5 blok. Zisk bloku se zvyšuje tím spouštěním tohohle malleable. Resetuje se to na 3 na začátku mého kola. Takže prostě bude blokovat. Vysvětlení Doom and Gloom, 10 zranění všem, zabil si ty malý pidižvíky, to jsem plánoval, a Channel One Dark, pokud bys měl volný slot, tak se přidá Dark Elemental, ale protože si volný slot neměl, tak to automaticky ten první evoukne, smeká mistři, to naprosto generálně zahrané, no samozřejmě, tak to bylo plánovaný, že jo? Právě jsem se dozvěděl novou věc, že když vysunete ten orb, vlastně, že když ho vytlačím, tak spustím ten evoke. To jsem nevěděl. To je dobrý. To je super. Víkend. Nemám rád víkend. Víkendy mám rád, ale víkend nemám rád. Nemáme něco, nějakej... Nemáme nic. 21! Au. 21 je docela jako hnus. Můžeme to něčím ještě víc odblokovat. Kolik máme many? Hele, v klidu. Easy peasy. Bum. Bum. Jo, ale měl jsem dát tohle. Nevadí. Artefakt se nám ale nebude hodit, že jo? Artefakt je... Next debuff. On nám zůstane vlastně. Co blbnu, on nám zůstane. A ještě dostane pecku od blesku.
To víš, jo. Daj. Zase grand finále. Moc brzo. Oh. Takže to bude 4x4, takže 16. 16. Mám nějaký power karty? Nemám. 16 a 12. Dobře. 28. 34. Je kaput? Bude to tak fungovat? Bude to fungovat úplně jinak, než jsem si myslel, ale vyhráli jsme. Získej 3 blok. Dej karty ze svého discard pile into your hand, exhaust. A tady asi se mi nic úplně nelíbí, takže vezmem tohle. Tak. Šlo to krásně. Zatímco se blížíme přes skupinu zahalených figur, jedna z nich se k nám přiblíží, k nám přistoupí. Máš pro mě něco, příteli? Prosím, možná nějakou minci. Jen potřebuji někde zůstat. Mám poklady, mohu obchodovat. Zdá se, že je mimo, ale neškodný. OK. Za 85 zlatáků získáváme relik. Shame. Bude za náma chodit jeptiška, bude zvonit zvonečkem a říkat shame? Ne. Hele. Co jsme získali? Kdykoliv by si udělal 4 nebo méně neblokované damage. Attack damage asi, že jo? Attack damage je jiná než od orbu, že jo? To asi nepočítá třeba od orbu. Zvyší na 5. Ano. Tady. Férový obchod. Díky. Tak, my se léčit nepotřebujeme, takže jdeme asi na tohle joudu a pak na bose a pak se odpočnout a pak sem. Jo, je to tak? To je taky asi zbytečně easy, možná. A nebo sem, na bose a sem a... Ne, pojem sem. Proč ne? Ne, nebude, protože to není Game of Thrones. Nazdar, Dominiku, vítej. Kaká! Máme tady kakáče. Jaj, ty jsou silní. Sakra. To víme, že už to nefunguje, tohle kombo. To je škoda. A tohle už neuděláme, to je taky škoda. Takže uděláme tohle. Budeme chtít zabít prvé tohodle nebo tohodle? Tohodle, protože on získává sílu, že jo? Ten bude ve výsledku za chvilku dělat víc damage než tenhle sen Jouda. A jo. 26 damage. Wow. 13 blok. Krása. Čů, pico. Hej, to je krásný. Tohle je taky krásný. Píšte ještě hezčí. Ty jsou samý krásný karty. A tohle zabijeme teda. Asi... jako první věc. A... blok úplně nepotřebuji, ale energie se na příští kolo hodí, protože budeme mít extra kartu. Můžeme to zahrát... Můžeme zahrát úplně všechno. Úplně všechno. Tak. Ten druhý ho možná bude léčit? Už ne. Mě hexnul. No, teď artefakt, no. Super, díky. Channel One Plasma. Plasma se hodí. 10 damage. Nemůžeme ho zabít? Nemůžeme ho zabít, ale uděláme si boom,
Boom. 28 blok, to je krásný. Se mimochodem zvyšuje po každý, to je super. A teď ho můžeme zabít, 12, 12. To je 24. Ne, no. 24 a 39, skoro, možná. Ale možná něco na to, natáháme nějakou lepší. Co tady máme? To je 12, to je stejný. Ale to je za nula. Proč ne? To by mělo stačit? 27? O jedno! O jedno! Ale možná budeme mít větší damage. Ne, nebudeme mít. Ne, o jedno. Ono zabije ten náš orb. Super. A s čím se chceme zbavit? Asi tohohle se chceme zbavit teďka. Vydrž chviličku. Vítězství. Ano. Jsou dobrý. Mňoky s kuřecím masem a sírovou omáčkou jsou výborný. Ne, no, to já jsem si jenom zase objednal špatně. My budeme muset objednávat mumlinko z restaurací. Ale bude se stát, že ti přijde něco jiného. No. To ale už musíš zaručovat, že mi přijde, aby mi nepřišlo něco jiného. Klipy. Třeba se budou hodit, když si budeš chtít vzpomenout, jak ty karty fungujou. No, super, díky. Díky uši. 15 energy, to asi už máme. Nemůžeme mít víc, že jo, jakoby stejných, no jasně. A chaos. Channel one random orb. To se mi líbí. Ale to taky není špatný. Ovšem za dvě many je to drahý. Za dvě many je to docela drahý. Jako 14 damage, OK. Discarded card, to je vysoká šance, že máme, že bychom udělali. A tohle kole získají dvě many ještě, takže vlastně bude za nula. Takže za nula 14 damage. To není špatný. Já se ještě... Hele, schválně, co byste brali? Chaos nebo Sneaky Strike? Já si jdu odskočit na záchod, tak zatím vybírejte. Mikrofon. Jaký kosti? Lahvičky nepoužívám, no já na to vždycky zapomínám.
super. Tak co? Vy jste nic nevybrali? Beru chaos. Berem chaos. Ježíš, to je zase ruka, nazdar ruko, tak se vede. Do začátku bych potřeboval víc, víc energie. To apoteosis docela bere půlku, no. Ale my máme vždycky tohle do začátku, tak to je fajn. No, to je hezký, ale všechno je to... Exhausted. Vždycky zapomenu. No, za 12 dostaneme 2 damage. On je tak hrozný. Už se staly horší věci. Tak, Eviscerate, ty se zase nehodíš, co? To už je horší, ale tohle nám... gain energy for every 5 cards. Ole. To možná zahraju i tohle, ty bláho. To zahraju, máme na všechno. Haha, máme na všechno. Můžu něco diskardovat? Nemůžu. Boom. Čau. Prásko. Tak. Grand finále, zase jdeš brzo. Nemůžeme mít asi všechno. Za 21 to bolí. To bolí. Ale tohle je hezké. To je ale hezké. Boom. Díky. To se nám úplně krásně hodí tohle. Díky. A pak se nám... jsem měl použít tohle asi. Ale... OK. Nevadí. To si necháme. To možná dáme do háje. Za 12. Počkej, kolik tady máme damage? Jo, to si necháme všechno. OK, toho zabijeme příští kolo. Jo. Co? Konec. Tak. Plně s přehledem ho picneme. Tak se tohle. Painful stops. Zranění. To je sice hezké, ale mě to asi úplně netrápí. Díky, čau, měj se. Modrá svíčka, co to je? Sakra, jsem se měl podívat, že tam je curse. Au. Cože? Nehratelné curse karty mohou být teďka hratelné, nebo můžeme je hrát. Aha, tak to vlastně neškodí ničemu. Dobrá, jsem se nepodíval. Jsem se měl podívat radši. Máš už 9. útok, ten 10. bude... 2 EU. Díky za připomínky. Co tady máme zase legendárky nějaký? Zamíchej všechny své karty do draw pile. A táhni 4 karty, dej exhaust. To není špatný, ale já nemám úplně takový jako mrtvý karty, který bych potřeboval se jich... že bych táhl vyloženě ruku, se kterou se nedá nic moc dělat. Tohle je, to druhý je, co? Storm of Steel. Discard your hand, add one shift into your hand for each card discarded. To asi úplně není pro mě. A all for one. Udělej 10 damage a put all cost zero cards from your discarded pile into your hand. Já mám dost nula, jakoby karet, který stojí nula. To mám jako, těch mám jako dost. Ale... Chtěl udělat klip i na to grand finále, no to směl, sakryš. To na to není klip, aj. Ale, pozor, klipy jdou udělat i ze záznamu. Naštěstí teda. Hele, já nevím, asi ten reboot.
All for one zní zajímavě, ale stojí to dvě many, což je docela jako dost. A... já bych musel mít přehled o tom, kolik už jich tam mám, a to si nebudu držet. Takže... dáme tohle. Dáme reboot. Taky nemusím brát žádnou kartu, ale tak je to legendárka, tak proč ne? Jak funguje to grand finále? Když v lízací balíčku už žádná karta není, tak tu kartu můžeš použít a nevylepšená dává 50 zranění všem. Jo. Je to fajn. Tak, co tady budeme dělat? No, můžeme jenom odpočívat, takže tak. A teď nás čeká asi velký padouch tady. Oj! 282, tak to je dobrý. A sběratel. Au. A co dělá? Jo, a další útok. Ne? Your next attack deals double damage. OK. Oh, za 30. Stovku, ty krásu, kdyby to vyšlo. Ale to ne... tak nic. A tak ničemu teďka. No, tak jo, no. Upgradeneme. Dáme backstep za 30. Hele, myslím, že nemám o mnoho víc karet v balíčku, který dělají víc jak 15 damage, takže bych víc jak 30 moc asi nedal, kdybych čekal, a tím spíš bych dal něco menšího, takže takhle. No, teď to hrát nemůžu, no, protože máme balíček plný ještě stále. Musí být tady nula, abych to mohl zahrát. Jo. Tohle můžeme zahrát, ale sebere nám to HPčko teďka. Ale zbavíme se tím úplně. A tohle to mi sežere ten orb a udělá to 4x. A to není špatný, hele, ne? To si nemusíš pamatovat, vždy si ten balíček můžeš prohlédnout. To je fakt. Vidíš to. To je fakt. Hele, a to není špatný, ne? To rovnou evoknout teďka asi. 5x9, 45. Jo, jako 4 plus 1, jasně, 5x. Jo, to je asi dobrý, hele. Lepší to nebude. Si myslím. A navíc to není exhausty, takže to tady furt. To bylo hezký. To bylo hezký. Ale to není hezký. To jako není hezký. Tohle je hezký, ale exhaust, au. Ale je to hezký, to dáme. Já, možná bych si měl prvé zjistit, co mám za karty, než je začnu hrát. Co to je shackled? At the end of the turn gains 8 sílu! Wow. Musíme rychle zabít tohle joudu. 10 blok, díky, to beru. Tohle. Co jsme to... Creative AI, to je poprvé, co jsme tohle teďka dostali. At the start of your turn, add a random power card into your hand. Proč ne? Pík. A 13 damage a 13 blok, ale to dá 15 damage a blok nepotřebujeme, takže dáme... Máme něco jakože... Nepotřebujeme. Pět z kozů do vazu. Čau. Dramatická hudba. Tom, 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 tom. Co je tohle? The first card you play each turn is placed twice. Za tři many. Drahý jako prase. Tři energie získáme, takže dvě energie získáme, takže to bude super, takže bude moc zahrát všechno. Uhu! Paráda. Co tam dáme? Co tam dáme na vrch balíčku?
Možná tohle. Hele, ale bude to nová karta a bude to za 7 blok už, nebo ještě furt za 8 blok? Já těžko říct, jestli budu mít blok příští kolo. OK. My nemáme žádný orby, sakra. Tak jo, tak dáme tohle. Zahrajeme orby, potřebujeme orby, nemáme žádný. A... OK, dáme tohle a toť vše. Dostaneme trošku předdržku za 6, ale... Au, 20, jau. Tak, máme 5 many. Na začátku svého kola dej náhodnou common kartu do své ruky, to je k ničemu teďka. Takže budu dostávat 2 many? Dvě energie? Co zahrajeme? 3, 4, 5. Všechno zahrajeme. Tady se dějou... What the fuck? Orby ještě úplně jako nepobírám, ale zatím se to děje dobře, hezky. Takže proč ne? Ach jo. A teď v tom případě musím hrát tohle. A můžeme zahrát tohle. A tohle hrát nebudu, protože je to exhaustné, takže čau. Okay. Orby. Jsi můj! Au! What? Artefakt. Au, on to přidal hodně debuffů, ale... Co to přidalo? Počkej, co je tohle? Počkej, chci vidět, co to je. Aha, já musím najít na něj. Okay. 50 víc damage na 3 kola a 25% míň bloků. Au. Počkej, to ne. Buffer. Kde mám tyhle karty? Kde je beru? Já je vůbec si nepamatuju. Chaos. To by nemusel být špatný, ten chaos. To vytlačí tenhle orb, že jo? Dva orby. Díl 10. Okay. Moc karet mám. Tam máš přece random power kartu. Jo, random power kartu, vidíš to. To bude ono. Já jsem si říkal, že... No je power. Jsem si říkal, že neznám vůbec. Já tam mám víc takových, který neznám. Nebo si nepamatuju a ještě jsme je neviděli. Myslím, že aspoň. Nebo jsme asi už viděli, když jsme několikrát prošli balíček. Ale jo, to bude ono. Chaos. To vytlačí v obě. Hodila by se ti ta X-ková, to by se hodila, máme nějaký draw card. Víc karet potřebujeme táhnout. Tohle, ale to je sázka na to, hele, schválně tohle. Nice. Chceme teďka získat... Dva... money. A ztratit každý kolo jednu manu. Hm.
Blokovat nemusíme teďka. Dáme poison. Dáme tohle. Úplně asi nepotřebuju teďka manu. Chillovat asi nepotřebujeme. Můžeme zkusit tribut, ale... Asi ne. To zase riskovat jako nebudeme. Dáme tohle. Dáme tohle. Devět útok? Co devět útok? Co? Otázka, když použije ten reprogram a bude tam mít grand finále, může diskartnout pět karet? To ne. Reprogram je, že se podívám na šest těchhle z těch. No, ono se to pak zamíchá z tohohle, takže to by nešlo. To by nešlo. Já se na ně kouknu. Můžu nějaký vyhodit do tohle balíčku, ale když tam zbyde třeba jenom jedna karta, tak mi to vylosuje jednu kartu plus ten zbytek, kolik si mám vylosovat z tohohle zase zpátky namíchanýho do tohohle. Jo, aha, sakra, jsem si ani nevšiml. OK, nevadí. Přemýšlím, ne. Tady už nic není, tady jsou jenom bloky. Bloky nepotřebujeme teďka. Podíváme se na tohle. Co tady je? Die, to je fajn. Power card, žádná power card. Oh. OK, to se hodí. Jo, to je fajn, to je takový prostě útok. To bychom ho mohli dodělat asi. Teoreticky. Nemohli, má 15 blok, šajze. Náhodná power, třeba deal 3 damage back. To se hodí, když mají ty rychlý útoky za sebou. Budu play power card, no, tak to je fajn, ale kolik máme vůbec karet money v tom? 1, 2, 3, 4, 5, můžeme zahrát úplně všechno. Máme bloky. Jo, teď samozřejmě žádný blok nemáme, tenhle blok máme. Dej to sem. Aspoň jako takhle, protože... Nebyla to power, ne, to nebyla power karta. Máme nějakou ještě jinou power kartu? Nemáme power kartu. Zahrajeme takhle. Zahrajeme takhle. To nám přidá tohle. Kolik máme energie? 5. OK. Dobře. Co diskardneme? Uděláme 13 damage, když tohle to diskardneme. Kolik mu zbývá? 64. Jo, ne, 67. OK. To nemáme v ruce, ani kdybychom se... Kolik máme v ruce? 29. No, 37. 40, 50. 50 damage máme v ruce, to není špatný. Dobře, 12x2. Jo, jako asi větší damage bych tady třeba měl. Ale já mám hodně těch 12. Získáme navíc manu, to nepotřebujeme. To je asi na prd. Takže discardneme tohle. Ne, discardneme tohle, proč ne? Boom. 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 Pičky. Co to bylo? Jsem zase nedával pozor, no.
Co jsem to pou... Já nevím, už je to jedno. one plasma. Jednu plazmu místo jedné plazmy. To je asi k ničemu. To je asi k ničemu. Se podíváme, co máme tady. Poison, to je fajn. Oh, díky, bereme. Blok se bude hodit. Hele, blokuje moc, tohle nechci. A tohle se asi nebude hodit, protože mi to moc nepřidá, takže... Takže takhle. Nazdar. Ty krása, jsem se nedopočítal s tímhle, jsem mu mohl možná... ono by musel nic bylo jedno HPčko. Kdybych to... Kdybych ty orby dal, tak by mu to dalo za 20 a se by mu zbylo jedno HPčko, takže to je jedno. A teď ho ale picneme, takže... máme, kolik máme damage, kde máme damage? Co je tohle? Increased damage of all claw cards by 2. Tak to jo. 2 orb sloty! Ale to teďka dávat nebudeme. Dáme to... Počkej. Když dáme tohle... Tak mi to sežere tenhle sen, to evokne. A ne tenhle sen, šajze. Já se potřebuji zbavit tohodle, teď se potřebuji zbavit tohodle. Čtrnáct, 20 a 3 poison je mrtvej. Co řeším? No. Máme. Channel one lightning, one frost, one dark, exhaust. To je hezké. Všechny orby, proč ne? S orbama je sranda, nikdy nevím, co se stane, protože jim nerozumím. Potion always appear in combat rewards, ok. Upon pickup, obtain 3 curses and 3 relics. Ne, děkuji. When you would die, heal to... to je taková záchrana. Kdykoliv bych zemřel, tak se vyléčím na 50% mého maxima HP. Ale funguje to jenom jednou. A tohle to, kdy... Já ty pouštiny stejně nezapomínám, takže to je taková záchrana, tohle to brzda pro mě. Act 3, The Beyond. To je krása. To je krása, prosím, pěkně. No. Hele, Slay the Spire je sranda. To si možná ještě někdy zopakujeme. Nebo někdy asi určitě. Je to sranda. To je docela dobrý run, nebo nevím asi, jestli to je dobrý run nebo ne, ale přijde mi, že to je docela fajn. Přijde mi, že to je docela v pohodě. Co vy na to? Přijde mi, že to docela jde, že máme docela fajn karty, že docela kosíme ty bossy normální. Nevím, jestli jako Act 3 je jenom začátek, že jo, asi. Spíš. To není nic extra, takže uvidíme, jak dál. Uvidíme, jak dál nás to posune, někdy příště. Ale pro dnešek to bude vše. Máme půl jedenácté skoro. Já si půjdu tady sníst svou studenou večeři a asi se uvelebíme a na něco koukneme. Než bude ta půlnoc, pak tady práskneme ty rychlý špunty, co jsme si koupili. A jo, to bude asi pro tenhle rok všechno. Ze streamů to rozhodně bude pro tenhle rok všechno. Z videí taky. Dneska vyšlo Stellaris. Megacorp. Dneska jsem natočil ještě jedno Kingdom, takže máme v zásobě 2 Kingdom, 1 Piráty. A ještě něco. Nevím co, to je jedno. A zítra teda si vyjde Kingdom, asi určitě. Pravděpodobně vyjdou i nějaký záznamy streamu, nebo část minimálně, možná jedna ta hra
to ten, jak se to jmenuje, PUBG a tady třeba tohle z toho vyjde. Záznam se o Slay the Spire, to je docela sranda. Takže jo, a City Skylines taky vyjde někdy v týdnu. A budeme pokračovat klasika v RimWorldu, vydávání záznamů, až nějak se konečně dobeřeme blízko tomu aktuálnímu dění, tak budeme pokračovat zase ve streamování RimWorldu. Pro dnešek, ale i pro tento rok je to tedy vše. Hanesi, měj se hezky, ahoj. Já vám tak moc děkuji za přízeň v tomhle uplynulém, téměř uplynulém roce 2018. Moc děkuji za sledování, za to, že jste chodili na streamy, že koukáte na videa, že děláte takový ty klasické věci, jako dáváte lajky, komentáře a tak dále, tak dále. A já doufám, že přízeň zachováte i v příštím roce. Příští rok snad budeme pokračovat ve stejném neúprostném tempu, co se videí týče a streamu týče a všeho. Budeme hrát to, co jste zvyklí. Budeme hrát nějaký nový hry. Už od ledna snad vycházejí nějaký novinky, takže už v lednu bychom se mohli dočkat nějakých nových sérií, třeba na YouTube, a něco dohrajeme a v něčem budeme pokračovat. Takže ještě jednou moc díky za přízeň. Díky, že jste sledovali tenhle stream, díky, že jste sledovali všechny streamy v roce 2018. My se uvidíme zítra, pravděpodobně od nějaký 18.00 bychom začali, myslím, že. Nevím, jak to tam mám teďka zadaný, ale začneme 18.00. Uvidíme si zítra a v novém roce. Ještě nevím s čím. Možná budeme pokračovat Slay the Spire, možná si zahrajeme něco jiného, uvidíme. To bude zase záležet podle nálady. Každopádně ještě jednou moc díky. Užijte si zbytek roku 2018, zbytek večera. Oslavte to, neoslavte to, záleží na vás, jenom jak to máte. A ještě jednou díky, uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.